Štětičkové řasy v akváriu jsou velkou nepříjemností a všichni akvaristé se jí vlastně právem obávají. Jedná se o takovou černou chomáčkovitou řasu, která je velmi odolná a těžko se s ní bojuje. Naštěstí ale existuje několik možností, jak nepříjemnou řasu z akvária vyhnat. V tomto videu vám řeknu pár nejúčinnějších opatření. Pokud jste v akváriu objevili řasy, měli byste co nejdříve je odstraňovat a začít s dalšími opatřeními. Štětičková řasa je velmi odolná a sama od sebe z akvária nezmizí. Čím dříve si zamoření všimnete, tím větší šanci máte na vyhnání těchto řas z vašeho akvária, aniž byste museli znovu zakládat celé akvárium. Abyste mohli proti něčemu účinně bojovat, je dobré znát příčinu. Na otázku, proč se řasy v domácím akváriu rozšířily, není jednoduchá odpověď. Nicméně víme, že červené řasy jsou přenášeny rostlinami a obvykle se do akvária dostávají jejich tím prostřednictvím těch rostlin. Známe také podmínky, které podporují šíření těchto odolných chomáčkovitých řas. Patří mezi ně hlavně zhoršení kvality vody, jako je příliš velká rychlost proudění vody v tom akváriu, nízká hladina CO2 ve vodě a příliš vysoký obsah dusičnanů a fosforečnanů ve vodě. Taky bych řekl, že to může být příliš tvrdá voda. 5 účinných opatření v boji proti štětičkovým řasám. Pokud v akváriu objevíte řasy, měli byste je samozřejmě co nejdříve odstranit. Na rozdíl od jiných druhů řas, však nelze zeleno-černé chomáčky z rostlin snadno utrhnout a často po nich zůstávají malé buňky, které se velkou rychlostí množí a šíří se z rostlin na předměty a nebo štěrk. Odstraňte zasažené rostliny a vyčištěte vlastně ty předměty. Jak už jsme si řekli, štětičkové řasy jsou na listech rostlin velmi dobře uchycené a jenom setření postižených míst málo kdy stačí k zastavení růstu řas. Proto byste měli napadené části rostlin zcela odříznout a nebo ještě lépe odstranit celou rostlinu z akvária. Důkladně vydrhněte napadené příslušenství v tom akváriu, potom ho dejte do vařící vody a po několika minutách můžete předmět vytáhnout a opláchnout pod tekoucí vodou. Předtím, než kameny a umělé kořeny nebo jiné dekorativní předměty dáte zpět do toho akvária, tak si zkontrolujte, jestli byly opravdu odstraněny všechny zbytky těch řas nebo této řasy. Při silném napadení řasami se může stát, že do řasy prorostou i do substrátu, v takovém případě je nutné tu napadenou vrstvu vysát a nebo štěrk úplně vyměnit nebo odstranit. Pokud nechcete používat nový substrát, můžete štěrk stejně jako vybavení propláchnout, vyvařit a schladit. Za druhé snížení proudu vody. Ten silný proud je dobrým prostředím pro množení této řasy. Štětičkové řasy dávají přednost proudům, obvykle se usazují v místech akvária se silným proudem vody, a takže snížením výkonu filtru můžete regulovat průtok vody tak, a tak vlastně zajistit klidnější vodu. Jestli používáte proudové čerpadlo, tak byste ho měli dočasně úplně vypnout. Za třetí, zkrácení doby osvětlení. Akvarijní rostliny samozřejmě potřebují k růstu světlo. Kvůli tomu ale nemusí být osvětlení zapnuté celý den až do pozdních hodin. Akvarijní osvětlení byste měli vypnout nejpozději po 12 hodinách. Ta přesná doba osvětlení samozřejmě závisí na rostlinách. Podle polohy listu poznáte, že rostliny mají dost světla. Některé rostliny se jakoby, dá se říct, zavírají. Tak potom můžete to osvětlení bez obav vypnout. Pokud přerušíte osvětlení na 1 až 2 hodiny denně, tak tím taky omezíte růst řas. Za čtvrté, snížení množství potravy. Velmi často se stává, že za silné zamoření řasami může překrmování ryb. Dbejte na to, aby podávané vločkové krmivo ryby příliš skonzumovaly a neklesalo ke dnu. Ten přebytek potravy na dně akvária může výrazně zhoršit kvalitu vody v akváriu a podpořit výskyt řas. Takže krmte jenom tolik, kolik ryby opravdu skutečně sežerou, a pokud máte akvárium silně zamořené řasami, tak doporučuji přestávku v tom krmení. Ty zdravé ryby vydrží bez potravy klidně několik dní. Samozřejmě zkontrolujte, jestli se vašim rybám při nedobrovolné dietě daří dobře. Za páté, používejte rychle rostoucí rostliny. Rostliny jsou vlastně alfou a omegou fungujícího toho
ekosystému v akváriu. Pomocí fotosyntézy odstraňují z vody oxid uhličitý a na oplátku obohacují o životně důležitý kyslík v té vodě. Zároveň tu absorpci dusičnanu a amoniaku zajišťují rostliny vyrovnané hodnoty té vody. Musíme si říct, že není náhoda, že se štětičkové řasy usazují v novějších akváriích, kde je populace rostlin ještě v celku mladá a ne tak hustá. Tady tomu problému můžete čelit pomocí rychle rostoucích rostlin. Nejvhodnějšími rostlinami pro tento účel jsou stonkové rostliny, které ke svému růstu nepotřebují a nebo vlastně jenom málo CO2. Díky tomu připravují řasy o živobytí. Jak by to bylo krásně jednoduché, kdybyste si do akvária mohli pořídit několik rybek, které se nadšeně vrhnou na řasy a všechny je sežerou. Ale bohužel ani běžná červená řasa není u většiny ryb příliš oblíbená. Pouhým chovem ryb, které řasy požírají, se řas těžko zbavíte. Může pomoct několik druhů, patří mezi ně parmoun širokopruhý, ampulárka, okružák ploský a dokonce některé druhy krevetek. Jestli ve vašem akváriu převládnou řasy, je to znamení, že kvalita vody není v pořádku a ekosystém vašeho podvodního světa není v rovnováze. Nemějte z toho výčitky, ani zkušení akvaristé nejsou imunní vůči chybám. A tak se klidně může stát, že se kvalita akvarijní vody náhle zhorší. Aby akvarijní systém fungoval, je třeba dbát na hodně věcí. Někdy i malé změny, jako je příliš mnoho krmiva, zvýšený počet ryb, příliš dlouhá doba osvětlení, nesprávné rostliny nebo zapomenutá výměna vody vedou ke zhoršení hodnoty kvality vody. Zajištění dlouhodobě dobré kvality vody, ve které se ryby a rostliny cítí dobře a řasy nemají šanci, je proto nezbytná pravidelná analýza vody. Díky tomu tak zjistíte, jestli hodnoty jsou příliš vysoké anebo příliš nízké. Jednou týdně vyměňte část vody. Pravidelně čistěte stěny toho akvária a zařízení akvária. Taky jednou týdně vysajte štěrk na dně, nerejte do dna, pouze jenom povrchově a zajistěte dobrý růst rostlin a v případě potřeby změňte dobu osvětlení. Nepřekrmujte ryby. Dále bych se ujistil, že počet rybek odpovídá velikosti vašeho akvária, tak abyste to akvárium neměli přerybněné. Vyčistěte filtr akvária. Nejlepší obranou je prevence samozřejmě. Jestli se vám řasy v akváriu rozšíří, budete muset vynaložit nějaké úsilí a trpělivost, aby se ty nezvané řasy tam neobjevovaly nebo abyste se jich zbavili. Ale zastavit pokročilý růst řas je daleko obtížnější, než zajistit funkční klima v akváriu hned od začátku. Hlavně ti začátečníci by se měli naučit nebo měli věnovat pozornost pravidelné péči o svoje akvárium. Důležitá rada na závěr, při nákupu nových akvarijních rostlin si pozorně prohlédněte a ujistěte se, že ty listy již nejsou napadeny řasami. Doufám, že se štětičkové řasy brzo zbavíte, anebo je nebudete mít v takovém velkém množství, abyste museli znovu zakládat akvárium. Děkuji vám za lajky, pokud se vám video líbilo. Ještě jednou děkuji za vás, za všechny odběratele. Mějte se krásně a u dalšího videa akvaristice. Zdar!